Hudba i vyvolení, Bůh odhaluje tajemství vaší. Sestry. Toto je božské varování a Duch Svatý rozeznívá. Poplach. Posloucháte? Právě jste vstoupili do Chirosova okamžiku. Nebesky načasované přerušení, jehož účelem je vás ochránit a znovu vás nasměrovat. Když jste naplněni Duchem Svatým, nikdy vás nikdy nesvede na scestí. On mluví, varuje, potvrzuje a odhaluje veškerou pravdu. Ježíš řekl v Janovi 14:26, ale pomocník, Duch Svatý, vás naučí všemu, to znamená, že vám dá jasnost v zmatku. Mír v chaosu a směr, když zmizí cesta. Rozlišování předchází důkazy. Důvěřujte tomu, co Duch zdůrazňuje, ještě než přijdou důkazy. Teď poslouchejte. Se ve své rodině ocitli náhodou. Byli jste tam přiděleni. Bůh vás tam umístil. Za určitým účelem. Nevybral si své rodiče. Nevybral si své sourozence. Ale on ano. Než přišel jeden z tvých dnem, je napsal. Plánoval dobro, ne zlo. Žalm 139:16. Jeremiáš 29:11. A tady je to, co ti Duch zjevil. Tvá sestra uviděla tvé světlo a to světlo ohrožovalo její temnotu. V okamžiku, kdy tvoje rodina uviděla tvoje pomazání, stala se sterčem. Ta bolest, kterou si cítila, zrada, nebyla náhodná. Byla duchovní. Tvé světlo odhalilo to, co chtěli skrýt. Není to jen osobní drama. Je to duchovní boj. Efeským 6:12. Nestlum své světlo, abys uklidnil něčí stín někoho jiného, ale nenech se jim otřást. Nech, aby tě utvrdil. Lukáš 8:17 říká. Není nic skrytého, co by nebylo zjeveno. Bůh vynáší pravdu na povrch, ne aby tě zničil, ale aby vás osvobodil. Bůh zjevuje, aby vykoupil, ne aby zahanbil. Toto je váš okamžik, abyste krok do pravdy s mocí. Nepotlačujte hlas Ducha Svatého. Věřte tomu, co vám ukazuje. Přestaňte pochybovat o svém rozlišování. Bůh vám ho dal právě z tohoto důvodu. Udržujte své měkké srdce, zatímco váš postoj sílí. Zvolte čestnost místo hořkosti. Nyní, když vstupujete do tohoto božského úkolu, chci, abyste prohlásili svou připravenost. Napište amen do komentáře, pokud přijímáte toto slovo. Řekněte to odvážně jako znamení, že jste přestali ignorování varovných znamení a jste připraveni kráčet v božské jasnosti. A nikam nechoďte. Zakončíme to mocnou modlitbou za ochranu a průlom. Zůstaňte se mnou. Toto je více než poselství. Je to vaše potvrzení. Někdy pravda nepřichází v šepotu. Někdy přichází v řevu. Už nějakou dobu to cítíte. Něco není v pořádku, něco neklidného. Nemohli jste to přesně pojmenovat, ale vaše duše byla rozrušená. Mysleli jste si, že možná přemýšlíte. Možná jste byli příliš citliví. Ale ne, ten nepříjemný pocit byl božský. Byl to Duch Svatý, který aktivoval vaše rozlišování a pobízel vás vidět za povrch. Usmívali se. Chovali se laskavě, možná až příliš laskavě. Taková laskavost, která působí vypočítavě, až příliš dokonale. Snažil jste se zbavit pochybnosti, ale něco ve vaší duši vás stále vtahovalo zpět k pravdě, které jste nechtěli čelit. Nebylo to skutečné. Byla to předstíraná laskavost, maska, nemilosrdenství, falešná verze péče.
která jen zakrývala skryté pohrdání. A Duch Svatý nechal vaši duši to pocítit. Než to mohla vysvětlit vaše logika. Rozlišování vždy předchází důkazy. To je to, co dělá nepřítel. Neobjevuje se s rohy a vztekem. Objevuje se zahalený šarmem. 2 Korinským 11:14. Nás varuje, sám Satan se maskuje jako anděl světla, to je ten podvod. Tak se zrada vkrádá nepozorovaně, protože má známou tvář. A teď vychází pravda najevo. Zrada nebyla malá. Nebyla náhodná. Byla úmyslná. Manipulace, lži, úsilí, které vaše sestra a možná i další členové vaší rodiny vynaložili, aby to před vámi skryli. Bylo to strategické. Bylo to plánované. Bylo to kruté. A teď se maska rozpadá. Ale tady je to, co musíš slyšet. Bůh už nemlčí. Nepokukuje. On nešeptá. Hromuje. Zvoní na poplach jasně a silou. To, co bylo učiněno v tajnosti, je vytahováno na světlo. Ne aby tě to zničilo, ale aby tě osvobodil. Nejde jen o zradu. Jde o probuzení. Stejně jako Nehemiáš jste byli povoláni, abyste znovu vybudovali to, co jiní tiše zničili. Zrada vás nespomalila. Odhalila váš plán. Nehemiáš 21:17-20. Ostatní před měsíci nebo dokonce lety. Ale bolest nevymaže vaše povolání. Lži nevymažou vaši identitu. A krádež nezrušila slib, protože vše, co bylo ukradeno, bude obnoveno. Joel 2:25 říká, nahradím vám léta, která vám sežrala kobylka. Sežrali to znamená každou ztracenou příležitost, každý kousek míru. Každé otevřené dveře, které se za tebou zavřely. Bůh to všechno vykoupí. Všechno. Možná už se na tyto lidi nikdy nebudeš dívat stejně. A to je v pořádku. Nejste povoláni žít slepí. Jste povoláni kráčet v pravdě. Božské rozlišování není v této době volitelné. Je nezbytné, protože nejde jen o ně. Jde o to, co Bůh odemyká ve vás. Berte to tedy vážně. To, co cítíte, není paranoia, je to příprava. Maska padá. Pravda vychází najevo. A vaše obnovení je již v pohybu. Nech to se rozvinout. Nech mě tě vzít někam. Mocné místo v písmu. Nedávno, když jsem se modlil za rodinné rány, Bůh mě zavedl zpět k příběhu Lia a Rachel v Genesis. 2 sestry, 1 muž, 1. Manželství protkané rivalitou, bolestí a tichou soutěží. Lea toužila po Jakubovu lásku. Ráchel toužila po dětech. Obě byly zoufalé, obě zraněné, obě uvězněné v cyklu žárlivosti, která nezačala u nich, ale procházela jejich rodovou linií. Přesto, navzdory všem sporům, Bůh použil obě k zrození 12 kmenů Izraele. Z zamotaného, chaotického rodinného příběhu vznikl základ Božího vyvoleného národa. Proč Bůh tento příběh zmiňuje teď? Protože někteří z vás procházejí jeho moderní verzí. Stejně jako Ráchel a Lea zápasili s neviditelnými ranami předávanými po generace, některé z vašich bitev nezačaly. Začaly u vás, ale končí u vás. A to není maličkost. Je to rána, která se zařezává hluboko. Rodiny se snaží tyto věci skrývat. Vyhýbají se jim, aby ochránit svou reputaci, zachovat si dobré jméno, zejména pokud má jméno rodiny v komunitě váhu. Ale Bůh vidí. Bůh ví.
A Bůh se nenechá zastrašit tajemstvími, která se lidé snaží pohřbít. Možná jste tuto žárlivost vnímali už dlouhou dobu. Jemné narážky, falešné úsměvy, napětí, které jmenovat. Možná jste to ignorovali s myšlenkou, že si to jen představujete. Ale stejně jako Ráchel a Lea jste se ocitli v příběhu, který je mnohem větší než malicherná rivalita. Je to duchovní záležitost. Bible v Efeským 6:11 říká, oblečte si celou boží zbroj, abyste mohli postavit proti úkladům ďábla. Slovo úklady doslovně znamená strategie. Jsou to intriky, léčky a manipulace. Ale ani strategií nepřítele nemůže zrušit boží úkol ve vašem životě. A tady je pravda, které se musíte držet. Vaše pozice nebyla prorocká, nepreferenční. I když se váš příběh jeví jako roztříštěný, Bůh ho napsal s přesností. I když pocházíte z rozvedené rodiny, i když se váš příběh působí náhodně nebo roztříštěně, Bůh vás tam umístil. Žalm 139:16 říká, všechny dny, které pro mě byly určeny, byly zapsány v tvé knize, než jeden z nich přišel, to znamená, že každý vztah, každé umístění, každá zkouška, on to všechno viděl a naplánoval, aby to přineslo dobro. Jeremiáš 29:11 opakuje tento slib. Neboť já znám plány, které mám pro vás, prohlašuje Hospodin. Plány, které ti přinesou prosperitu a neskázu, plány, které ti dají naději a budoucnost. Nejsi náhoda. Nejsi nechráněný. Nejste neviditelní. Jste vyvolení, umístění a chránění. Vaše duchovní jasnost narušila chaos, který pro ně byl normální. To, co si nesl, vyvolalo konfrontaci, na kterou nebyli připraveni. Když lidé vidí to světlo, někteří jsou jim přitahováni a požehnáni. Jiní se cítí ohroženi. Nepřítel zkresluje jejich vnímání a tvé požehnání jim připadá jako jejich nedostatek. Tehdy se začnou projevovat nepřítelovi pasti a taktiky. Ukazovat. Ale tady je naděje. To, co nepřítel plánuje, Bůh zachycuje. To, co ti bylo ukradeno, Bůh nahradí. To, co mělo ublížit, obrátí v dobro. Vzpomeňte si na Josefa, zrazeného svými bratry, prodávaného do otroctví, zapomenutého ve vězení. Ale v Genesis 50:20 stojí Josef před těmi samými bratry, kteří a říká, vy jste mi chtěli ublížit, ale Bůh to obrátil v dobré. To je i váš příběh. I ve zradě Bůh utváří vykoupení. I v žárlivosti připravuje povýšení. Takže když zpracováváš to, co se odhaluje ve vaší vlastní rodině, pamatujte na toto. Nejste obětí chaosu. Jste nositelem zaslíbení. Stejný Bůh, který použil Leu a Ráchel, stejný Bůh, který po zradě povýšil Josefa, je Bůh, který píše váš příběh. Není. Překvapuje konkurence. Neznepokojují ho intriky. A rozhodně s tebou ještě neskončil. Světlo ve vás není omylem. Je to povolání. I když vás obklopuje nejistota. Boží záměr s vámi zůstává nedotknutelný. V životě jsou chvíle, kdy se boží šeptání se stává hromem. Po určitou dobu může mluvit tiše, varovat a pobízet srdce k pokání. Ale když je jeho milosrdenství ignorováno, jeho hlas se stává hlasitým, neústupným, nepopiratelným a neotřesitelný. To je období, ve kterém se právě nacházíš. To, co bylo skryté, je odhaleno. To, co bylo ukradeno, je vráceno.
Bůh už jen šeptá o nespravedlnosti, která se ti stala. On řve. Ty jsi nevybral světlo, které nosíš. Nevytvořil si ho. Bůh ho do tebe vložil. Ještě předtím, než jste se narodili. Izajáš 49:1 říká, než jsem se narodil, Pán mě povolal. Z lůna mé matky vyslovil mé jméno, proto nemůžeš skrývat své světlo, i když máte pokušení ho stlumit, aby se ostatní necítili ohroženi. Není to arogance, je to úkol. A právě kvůli tomuto úkolu v tobě nepřítel vzbudil žárlivost, dokonce i u lidí. S nimiž sdílíš krev. Bůh viděl tajné rozhovory. Viděl manipulace, hořkost, intriky. Cítil si změnu. Si všimli změny. Stejně jako Saul vůči Davidovi, co začalo jako obdiv. Proměnilo v tichý útok. Ale stejně jako David si odmítl dotknout se toho, co Bůh stále nazývá rodinou. 1. Samuelova 18:24. Ten, kdo dříve mluvil laskavě, nyní překypuje tichou záští. Snažil si se to racionalizovat. Možná jsou jen ve stresu. Možná jsou jen unavení. Ale Duch Svatý stále odhrnuje oponu. Podle jejich plodů je poznáte. Matouš 7:16. Ovoce nikdy nelže. Když je srdce otrávené závistí, ovoce to vždy odhalí. Ježíš sám předefinoval rodinu. V Lukášovi 8:21 řekl. Moje matka a moji bratři jsou ti, kteří slyší Boží slovo a plní je. Příbuzenský vztah se automaticky nerovná smlouvě. Sdílení DNA neznamená sdílení Božího srdce. Proto nemůžete ignorovat to, co vám Bůh ukazuje. On cvičí vaše rozlišování. Ostří tvého ducha a připravuje tě na prolomení generačních cyklů, které přetrvávají již desítky let. Nejde jen o skryté zášti vaší sestry. Jde o to, že Bůh vás používá, aby přinesl uzdravení a obnovení celé pokolení. Byl si vybrán, abys prolomil prokletí, která pronásledují vaši rodinu po generace, cykly žárlivosti, svárů, tajemství a sabotáže. Ty jsi ten, koho Bůh vybral, aby stál v mezeru. I když vás tento úkol učinil terčem, stejně jako David stál před Saulem, ctěn, ale pronásledován, tvá přízeň vzbudila strach v tom, kdo tě kdysi přijal. David se však odmítl pomstít a dal přednost cti před pomstu. Stejný duch spočívá i na vás. A ano, Bůh se hněvá, když lidé zneužívají to, co mu patří. Jeho spravedlivý hněv vidíme v celém písmu. Nejde o malicherný hněv, ale o svatý oheň, který chrání to, co je jeho. V Exodu 22:24 Bůh varoval Izrael, aby utlačovat bezbrané a řekl, že jeho hněv se obrátí proti každému, kdo tak učiní. Stejný Bůh bdí nad tebou. Důrazně chrání povolání, které ti dal do života. Byl jsi trpělivý. Zůstali jste laskaví. Budovali jste, místo abyste ničili. Odmítli jste se mstít, i když jste byli zraněni. To srdce, které spíše povzbuzuje než zranit, je přesně to, co vás odlišuje a přesně to, co vyvolává žárlivost v ostatních. Ale nemyl se v tom, že jejich reakce je znamením, že nejsi chráněn. Je to znamení, že jsi vyvolený. Tvá rozdíl není jen v tom, jak mluvíš nebo jednáš. Je to v tom, jak myslíš. Máš myšlení zaměřené na rozmnožování, obnovení a požehnání. Díváte se na ruiny a vidíte potenciál. Díváte se na rozdělení a vidíte smíření.
Jen tato perspektiva způsobuje, že temnota. Nervózní, protože nepřítel ví, že pokud plně vstoupíte do svého povolání, cyklus ve vaší rodině se navždy přeruší. Bůh vás do této rodiny neposlal, abyste se přizpůsobili, ale abyste ji proměnili, ne abyste se schovávali, ale abyste zazářit. Ne abyste opakovali historii, ale abyste ji přepsali. A i když je to bolestivé. Ačkoliv zrada je těžká a žárlivost bolí, vězte toto, Bůh již pracuje na obnovení toho, co bylo ztraceno. Zvedá závoj. Zvedá svůj hlas. A skrze tvůj život dokazuje, že žádné prokletí není silnější než jeho smlouvou. Tvůj duch se stal zrcadlem, které nemohli ignorovat, odhalujícím jejich vlastní neochotu se vyvíjet. Proto je vaše povznesení uráží. Byli jste stvořeni, abyste odráželi slávu. Strategicky umístěný jako nebeská odpověď na prastarý problém ve vaší rodové linii. A odpor, kterému čelíš, je jen potvrzením úkolu, který neseš. Nakonec bude to, co bylo ukradeno. Bude obnoveno. Co bylo skryto, bude odhaleno, a co bylo zlomeno, bude uzdraveno, protože Bůh, který tě povolal, je Bůh, který za tebe bojuje. Některé z nejbolestivějších útoků, kterým kdy budete čelit, nepřijdou od cizích lidí. Přijdou od těch, kteří jsou vám nejblíže, od těch, kteří znají vaše srdce, kteří se na vás usmívali, jedli s vámi u jednoho stolu a tvrdili, že vás milují, zatímco za zavřenými dveřmi tajně plánovali váš pád. Nikdy si nebyl jako oni a oni to v hloubi duše věděli. Nezapletl ses do pomluv, ale v milosti. Neproklínal si ostatní, ale mluvil si o životě. Nesledoval si stejné ambice ani nejednal se stejnými úmysly. Právě ten rozdíl, ta božská odlišnost. Z tebe udělal terč. Nebylo to tvé bohatství, tvé postavení ani tvá slova. Bylo to světlo, které v sobě nosíš. Byl to tvůj účel, který vyvolal jejich závist. A tak začalo spiknutí. Rozhovory, ke kterým si nikdy nebyl přizván. Lži šířené v tichosti. Dědictví přesměrováno. Prvorozenství ukradeno. Něco z toho se stalo, když jsi byl ještě dítě. Něco z toho bylo tak nenápadné, že sis dokonce neuvědomil, co ti bylo odňato, až doteď. Něco z toho se stalo, když jsi byl příliš mladý, abys se mohl bránit, právní požehnání byla zrušena, jména tiše odstraněna z dokumentů o dědictví, prvorozenství. Přeřazeno pomocí falešného vlivu a sliby přepsány v tichosti. To, co vypadalo jako přehlédnutí, bylo ve skutečnosti zosnováno. Ale Bůh viděl každý tah pera provedený ve tmě. A nyní pravda vyplouvá na povrch, stejně jako spravedlnost. Ale poslouchejte pozorně. Bůh není slepý. Není hluchý k tomu, co bylo šeptáno v temných místnostech. Není si vědom právních požehnání, která byla určena pro vás. Slibů, které byly zachyceny, ani bolesti, kterou jste snášeli, zatímco jste předstírali, že je vše v pořádku. Ne, Bůh to vše viděl. A zatímco jste byli zaneprázdněni udržováním svého klidu a odmítali bojovat ohněm proti ohni, on shromažďoval pravdu jako důkazy. A teď je připraven ji odhalit. Deuteronomium 29 nám říká: tajné věci patří Hospodinu, našemu Bohu. Ale věci zjevené patří nám a našim dětem navždy. Čas tajemství skončil. Masky padají. Intriky jsou odhalovány. Pravda, po které jste tak toužili, se brzy dostane na povrch. Ne proto, aby vás zahanbila, ale osvobodit. A ano, bude to bolet. Zrada bude pálit. Tváře vás možná šokují.
Ale Bůh neodhaluje, aby zničil. Odhaluje, aby vykoupil. Můžete kráčet v lásce. I když je pravda hořká, protože rozumíte něčemu, čemu oni nerozumí. Jednali z nevědomosti. Jak řekl Ježíš, když visel na kříži, Otče, odpusť jim, neboť nevědí, co činí. Lukáš 23:34. Proto můžete odpustit, aniž byste ztratit sám sebe. Proto můžeš stále mluvit o míru, i když tě obklopuje chaos. Protože vidíte duchovníma očima. Víte, že válka není proti tělu a krve, ale proti duchovní temnotě. Efeským 6:12 bylo ti dáno milosrdenství, aby schoval soucit i k těm, kteří se tě pokusili zničit. Ale nemilte se, rozlišování není krutost. Láska neznamená přístup. Odpuštění neznamená povolení, aby ti někdo nadále ubližoval. Bible to jasně říká v Matoušovi 12:33. Udělej strom dobrý a jeho bude mít dobré ovoce. A když ti někdo neustále ukazuje, jaký je, věř tomu. Přestaň nazývat jed lékem. Jen proto, že přišel v známém obalu. Přestaňte se držet vztahů, které Bůh odhalil jako skorumpované. Pokud vám ukazuje jejich ovoce, má to svůj důvod. Pokud váš pokoj je v jejich přítomnosti narušen, nevysvětlujte to. Pokud Duch Svatý bude být na poplach, nezatlačte ho sentimentem. Nemůžete dál poskytovat duchovní vhled lidem, kteří s ním zacházejí jako drby. Nemůžete dál poskytovat posvátný přístup někomu, kdo vás vidí jen jako hrozbu. To přátelství, ten vztah, to rodinné pouto. Pokud je postaveno na manipulaci a zradě, pak je čas stanovit hranice. Bůh po vás nechce, abyste je nenáviděli. Žádá, abyste přestali házet své perly sviním. Matouš 7:6. Není čas být slepý k vzorcům. Pokud se po odhalení nic nezmění, pak bylo rozlišování zbytečné. Bůh vám neukázal jejich skutečné srdce, abyste se mohli vrátit k předstírání. Ukázal vám to, protože vás volá k vyšším cílům. Mění váš okruh přátel. Prořezává vaše vztahy. A ano, vrací vše, co bylo ukradeno. Nechť přijde pravda. Nechť padnou masky. A ať vaše srdce zůstane čisté. Blíží se den, kdy bude slovo vzácné v zemi vzácné. Přibližte se k Bohu nyní, dokud ještě můžete skrýt jeho slovo ve svém srdci, protože duchovní hladomor. Protože zatímco ostatní plánovali tvůj pád, Bůh plánoval tvůj vzestup. Ne každý nepřítel má tvář cizince. Někteří nosí vaše příjmení. Někteří sedí u vašeho stolu. Někteří vás znají od narození a přesto nesnesou pohled na váš růst. Písmo tuto pravdu nikdy nezlehčuje. Pravdu. Sám Ježíš řekl v Matoušovi 10:36, nepřátelé člověka budou členy jeho vlastní rodiny, nechte to na sebe působit. Největší odpor ve tvém životě nemusí pocházet zvenčí, ale z tvé vlastní krve. Ne proto, že jste udělali něco špatného, ale proto, že jste se rozhodli správně. Protože v sobě nosíte něco jiného. Protože jste se odvážili kročit za svým posláním, zatímco ostatní zůstali ve svých vzorcích. Stal se s hrozbou v okamžiku, kdy si dal přednost světlu před temnotě, účelu před pasivitou, poslušnosti před popularitou. A když se Boží přízeň začala viditelně projevovat ve vašem životě, když vás lidé začali ctít, respektovat, mluvit o vás dobře. Ti, kteří se vám kdysi usmívali do tváře, začali intrikovat za vašimi zády. Netleskali vašemu pokroku. Nedokázali zvládnout tvé povýšení.
Ne proto, že bys jim něco udělal, ale proto, že tvůj průlom jim připomněl to, čím odmítli stát se. Nenáviděli zrcadlo, které si jim nastavil, aniž by o tom věděli, tím, že jsi byl tím, kým tě Bůh povolal. A ano, byl jsi příliš blízký, příliš otevřený. Otevřený k lidem, kteří nikdy neměli čisté úmysly. Nazýval si je rodinou. Nazýval si je přáteli. Sdílel si s nimi své vize, své sny, své zranitelnosti. Ale oni tvůj příběh nevážili. Sklízeli vaše tajemství, ne aby vás podpořili, ale aby vás sabotovali. A mezitím tě neoslavovali. Studovali tě, ne aby tě ctili, ale aby tě napodobovali a ovládali. Ale Bůh viděl všechno. Nechal tě slyšet šeptání za zdí. Nechal tě zachytit, jak protočili očima, když si mysleli, že se nedíváš. Nechal tě cítit změnu, chladné chování, pasivně agresivní. Výpady, dvojsmyslné komplimenty, protože čas předstírání skončil. Předtím připraveni to vidět. Vybuchli byste. Řešili byste to tělem místo duchem. Ale teď jsi dospěl. Teď můžeš nést odhalení s grácií. Teď dokážeš rozpoznat zradu, aniž bys zhořkla. Proto Bůh čekal, než to odhalil. Víš, když nepřítel nemůže zničit tvůj osud, odvede tvou pozornost od něj. Vyvolá drama právě tam. Místě, kde by se směl cítit v bezpečí. Využije známé věci jako zbraně, aby zasel semínka pochybností. Ale Bůh říká v Janovi. 10:10, zloděj přichází jen proto, aby kradl, zabíjel a ničil. Já jsem přišel, aby měli život a měli ho v hojnosti, to je období, do kterého právě vstupujete. Nejen přežívat, ale žít. Nejen existovat, ale vstoupit do plnosti svého povolání. A ano, to znamená opustit staré systémy, staré cykly a ano, dokonce i některé lidi. Vyrostli jste z klece, ve které se vás snažili udržet. A oni se cítí nepohodlně. Protože nikdy nečekali, že z ní odejdete. Ale poslouchejte, jejich problém s vaším pokrokem není vaším břemenem. Měl si na výběr a udělal si správné rozhodnutí. Zvolil si uzdravení. Vybrali jste si Boha. Vybrali jste si vzestup a oni vás za to nenávidí. Ne proto, že jste jim ublížili. Ale proto, že jste odhalili jejich neochotu ke změně. Lidé nemají problém s vaším růstem, dokud neohrožuje jejich komfortní zónu. V okamžiku, kdy je vaše povznesení. Pocit, že zůstávají pozadu. Z přátel se stanou nepřátelé. Ne každý, kdo s tebou kráčel, byl pro tebe. A teď ti to Bůh dává jasně najevo. Bolest je skutečná. Ale stejně tak. Taková je i ochrana. Bůh tě v této přechodné fázi chrání. Zavírá dveře, které si sám nebyl schopen zavřít. Rozbije pouta, která byla postavena na manipulaci. A dá ti sílu jít vpřed bez omluv. Nenech se tedy vinou svázat. Svázat k tomu, co Bůh odhalil. Nenechte se minulostí zaslepit, abyste neviděli ovoce. Pokud je srdce je otrávené, ovoce řekne pravdu a ty už nebudeš moci ignorovat to, co vidíš. Nebyl jsi povolán, abys udržoval mír s dysfunkcí. Byl jsi povolán, abys prolomil cykly, žil hojně, povstal. I když to uráží ty, kteří zůstali stagnovat. A zatímco oni intrikují, Bůh povyšuje. Zatímco oni šeptá, Bůh povyšuje. Zatímco oni kladou odpor, Bůh obnovuje. Kráčejte tedy směle. Milujte vášnivě. Rozlišujte moudře. A nikdy,
Nikdy nezatměte své světlo, aby se ostatní cítili pohodlně ve světle. Protože tohle je vaše sezóna, ne abyste se zmenšili, ale abyste zářili. Konec konců, všechno, co si vytrpěl, každé šeptání za tvými zády, každá skrytá zrada, každý okamžik odmítnutí od těch, kteří jsou vám nejblíže, vedlo k této pravdě. Vy nejste problém. Jste odpověď. Nikdy jste neměli zapadnout. Měli jste narušit vzorec, přerušit cykly podvodu, dysfunkce a duchovní slepoty. Bůh neodhalil temnotu ve vaší rodině, aby vás zničil, ale aby potvrdil, kým jste, a pověřil vás, abyste šli vpřed. Toto slovo nikdy nebylo jen o žárlivosti tvé sestry nebo intrikách příbuzných. Je o tvém poslání. Byl jsi vybrán, abys nesl světlo, i když to ostatním není příjemné. A teď, když pravda vyšla najevo, nejsi bojovat proti ní pomstou, ale reagovat zralostí, moudrostí a božským rozlišováním. Je čas, abys povstal v autoritě, nesekrčil ve strachu. Zůstat měkkosrdcatý, ale mít ocelovou vůli. Odpouštět, aniž bys dával přístup. Kráčet v lásce, ale také kráčet v pravdě. Viděli jste ovoce. Slyšeli jste ducha. A nyní hluboko ve své duši víte, že Bůh vás vede z přežívání k významu. Jak to vypadá v reálném životě? Znamená to stanovit zdravé hranice. Znamená to poslouchat podněty Ducha Svatého bez pocitu viny. Znamená to zapisovat si zjevení, která vám Bůh dává. Znamená to pečovat o své duševní a duchovní zdraví, postit se, modlit se. Odpojit se od toxických vzorců. Znamená to žehnat svým nepřátelům v modlitbě, i když krvácíte. A především to znamená odmítnout kdykoliv zhasnout své světlo. Protože to, co se snažili pohřbít, Bůh používá k budování. To, co se snažili umlčeli, Bůh pomazává, aby promluvilo. A to, co zamýšleli jako zlo, Bůh obrací ve slávu. A pamatujte si, nepřítel si nehraje. Každý šepot, každé zdržení, každý plán nebyl jen emocionální. Byla to duchovní válka. Jan 10:10 nám připomíná, zloděj přichází jen proto, aby kradl, zabíjel a ničil. Ale vy jste se nenarodili, abyste hráli obranu. Narodili jste se, abyste zvítězili, a pochopte toto, načasování tohoto odhalení není náhodné. Nepřítel posílá drama před osudem. Rozptýlení vždy předchází povýšení. Ale teď, když vidíte jasně, nezmeškáte svou chvíli. Než se pustíme do této modlitby, zhluboka se nadechněte a uklidněte svou mysl. Všechno, co jste právě slyšeli, každé slovo, každá pravda, nebyla náhoda. Bylo to božské volání. Nyní je čas to zakotvit v modlitbě, spečetit to v boží přítomnosti a nechat jeho ducha omít každou ránu, každou otázku, každou zátěž. Modleme se společně. Nebeský Otče, přicházíme dnes před tebe s otevřenými srdci. Stojíme v důsledku odhalené pravdy a přesto plní naděje v Boha, který vykupuje. Pane, děkujeme ti, že jsi odhalil závoj. Děkujeme ti, že jsi odhalil to, co bylo skryté, ne aby ses nás zahanbil nebo zlomil, ale abys nás osvobodil a potvrdil své povolání v našich životech. Otče, děkujeme ti, že žádná lež, žádná zrada, žádný plán nepřítele nemůže zrušit to, co jsi nad námi vyslovil. Ty jsi Bůh, který vidí vše. Každé zašeptané slovo, každé ukradené požehnání, každý maskovaný úsměv. A dnes ti vzdáváme slávu za to, že jsi ten, kdo za nás bojuje, i když jsme příliš unavení, abychom zvedli ruku. Jsi náš ochránce.
Pane, uvolňujeme každou ránu, kterou nám zasadila rodina, každou zradu, každý okamžik zneuctění, každé nedorozumění, každé napadení jen proto, že jsme šířili světlo, které si vložil do nás. Odpouštíme těm, kteří jednali z nevědomosti, nejistoty nebo duchovní slepotě. Odpouštíme jim ne proto, že si to zaslouží, ale proto, že odmítáme nadále nést břemeno jejich činů. Duchu svatý, zostři naše rozlišování. Pomoz nám rozpoznat ovoce, ne fasádu. Dej nám sílu kráčet v lásce, aniž bychom ztratili své hranice. Pomoz nám nezaměňovat přístup s odpuštěním a nezamlčovat pravdu ve jménu falešného míru. Nauč naše duše rozlišovat a reagovat. Ne v hořkosti, ale v moudrosti. Bože, za každé požehnání, které bylo ukradeno, za každé odcizené dědictví, za každou příležitost pohřbenou pod tíhou manipulace, nyní prosíme o obnovení. Ve jménu Ježíše. Tvé slovo v Amosovi 9:14 slibuje, že přivedu zpět svůj lid zpět. Oni znovu vybudují zničené města. Nech božská spravedlnost proudit jako řeka v našich životech. Ať pravda povstane a znovu nás upevní. Otče, uzdrav v nás místa, která stále truchlí. Obnov naši radost. Posilni mou důvěru. Ukaž mi znovu, kdo jsem. Ne na základě toho, co řekli nebo udělali ostatní, ale na základě toho, co si prohlásil. Od počátku. Připomeň nám, že naše povolání není zrušeno konfliktem. Naše hodnota není snížena odmítnutím a naše budoucnost není rukojmím minulosti. Prohlašujeme, že toto je období vzestupu, nikoli stagnace. Období obnovy. Neústupu. Období, kdy z bolesti vyrůstá smysl. A když nás obnovuješ, Pane, použij nás. Použij náš příběh, naše jizvy a dokonce i naše mlčení, abys požehnal ostatním, kteří tiše trpí. Děkujeme ti, že jsi nám svěřil úkol přerušit cykly. Děkujeme ti za to, že nám důvěřuješ, že poneseme světlo. Děkujeme ti, že za nás bojuješ i ve tmě. A děkujeme ti, že nám připomínáš, že žádná kletba nemůže přetrvat tvou smlouvu. Ve jménu mocného a jedinečného Ježíše. Amen. Děkuji, že jste se ke mně připojili v tomto posvátném okamžiku. Pokud vás tato zpráva a modlitba oslovily něco hluboko ve vás, neprocházejte to jen tak. Napište komentář, skrytá pravda. Bude odhalena, amen. Nechť je to vaše prohlášení o souhlasu. Pamatujte. Bůh se zjevuje, aby vás vykoupil, a váš vzestup začíná právě teď. Pokud toto poselství promluvilo vašeho ducha, nezapomeňte se přihlásit k odběru kanálu a sdílet toto video s někým, kdo potřebuje slyšet pravdu. Váš průlom může být klíčem k jejich průlomu. Do příště zůstaňte silní, buďte bystří a nikdy nezhasínejte své světlo. Bůh vám žehnej. Hudba